Ahoj lidi, vítám vás znovu s Dagoncem. Teď vidíte moje tvář. Moje pravá tvář. No a prostě dneska si budem koukat na můj nový slimík putý. No a pozdravuju Vikro, jestli se na to koukáš, a Kamilku. A když něco mého nepravýho tátu Peťu. Tak já si to vyndám, ten slaný. Trošku mi tam ještě zbylo to růžovýho. No, už to máme vyndaný, se na to podíváme. Tak vypadá super. Nevím, jestli to vidět. Nevadí, tak já to udělám tohle. Ta super, natahuje se asi. Jo. Tu. A já vám to stopnu a pak vám ukážu, co z toho. Kuňáky ti mám. Jak vidíte, je to moje kočka. Voní, no jo. Napisala jsem na ten šlamík kurná si Napisala jsem na ten šlamík roba. Nevím, jestli vám to připomíná roba, no moc se mi nepovede, protože vám tam na té už nejvíc vidět. A tak lidi, pa, a doufám, že se vám líbilo video a pozdravuji Vicky.